Miss Luce je nemocná. Jo, jsem nemocná už od minulý neděle. Teď už je čtvrtek 7. Já jsem se dneska umyla vlasy, protože já měla tak zacuchaný, hnuslý, nechutný vlasy. Bylo hrozný, já jsem to rozčesávala hodinu. Já si nedělám srandu, hodinu jsem to rozčesávala. Ale je 7. takže už je po Mikuláši a já vám rychle ukážu, co jsem od Mikuláše dostala. Pardon, mám furt hrozný kašel a rýmu. První jste si asi všimli, že mám na sobě nějaký vánoční svetr a ten je novej. Já mám úplně vánoční fit, jo, koukejte na to. Vůbec to k sobě nesedí, ale to nebudeme řešit, jo. Mám vánoční svetr, vánoční kalhoty a huňatý vánoční ponožky, abych mi nebyla zima. Potom jsme dostali ještě pyžamo. Takovýhle úplně krásný, já jsem se ho už zkoušela, je to jakoby tílko, přehoz ještě a potom kalhoty. Tady máme náš lentilkový adventní kalendář, ten jsem vám podle mě ještě ukazovala v minulém vlogmasu. A pak jsme dostali ještě od Mikuláše Milka kalendář. Já miluju, to se mi nepovedlo, ty kalendáře, kde je tady ta folie, protože mě to hrozně baví vždycky. Aha, to mě baví úplně nejvíc. Já miluju Milka čokoládu a šrank bývá kalendář na chodbě. Koukněte, kolik jsem si toho vyndala teďka. Já jsem vydala 4, 5, 6, 7. Hej, babi. A mama. A baba? Peekaboo. Řekni. Peekaboo. Peekaboo. Oh. Já už ho i rozsekám tady na půlku. Ahoj, já jsem tady úplně sama, tady nikdo není se mnou. Halo. Hello, my dear. Hello. My jsme teďka přijeli k mámě, nebo ne teď, už je to nějaká doba, ale až tak jsem se dostala k tomu něco natočit, udělala jsem si takový, mini linky. Protože jsem dneska v políčku dostala tušku na oči a já jsem ani neukázala, jaký kalendář mám u mamky. Já mám u mamky tenhle kalendář od Douglas, já si fakt nepamatuju, jak se to říká. A je úplně boží, koukněte. Nejlepší. Zítra už je prostě 9. a 10. je druhá adventní neděle. To jsem vám už taky ukazovala, že tady máme a já jsem tam napsala Merry Christmas a určitě tam dělat tohle a vypadá to mega hezky. Oh my god. Tak to je mega cute. Oh my god, uděláme prank. Taky neuděláme prank. To je zamrzlý. To je špatný prank. Prank. Co? Prank. Nevlně. Už je 9. prosince. Já jsem furt nemocná. Furt to jakoby nepřechází. Dneska jsem v adventním kalendáři měla zrcátko. Já jsem si právě v pokoji polila zeď. Tady máš věnování. To.
Čau. Já mám k večeři brambory na loupačku. Hlavně brambory na loupačku je tak dobrý jídlo. Za půl hodiny začíná Stardance. Co mi napište, komu jste fandili. Já asi buď Kubelkový fandím, anebo Darie. Ne. Velková tý. To je celá vyklepaná z toho. Já věci. Jde Kubelkové a Martinové Prákové. No. Si děláš. Měla jít do finále. To jsem taky nečekal. Vypínáme televizi. Většinou. Dělala mamka a je to mega hezký. To je vám mega dobře. Tadá, takhle to vypadá. Já bych ho úplně sežrala. Kokosky jsou hotové. Cute. Musím dělat večeři. Toasty s hermelínem. To tady oznamuje, kdybych si někdy dělala něco jiného. Já si to miluju krát na takové malé čtverečky. Něco si přej! Hezký! Já jsem taky dostala nějaký dárček, protože mám svátek, dostala jsem nádhernou růžičku, pak nějaký penízky a tady jsem si dala červenou hvězdičku, co jsem dostala, to je mega cute. Umala jsem si vlasy, protože jdeme na večer, beru si tady to nový tričko, ale furt nevím jak džiny. Čekám na sobě tyhle z Pull&Bearu, ale možná si vezmu ty, co jsem měla i včera na sobě. Thank you.
reálně už to je třetí adventní neděle. Já jsem teďka byla cvičit s tátou. Je už 12. Už jste si zacvičili, s sebou jsem vás nebrala, protože by to bylo takový hrozně nezajímavý podle mě. Ale dejte mi vědět, jestli byste příště chtěli, abych vám natočila, jak cvičím. Už jdeme na oběd a já dneska zapojím svíčku.